To je dobrý. Škrtli jsme si. Jende. Dělá to já. Budeš volat mamince? Proč? Až budem u ní. Jo. Dělá to já, tady budu říct a co? Já budu si mít hodnou s tisícou volat. Dobře, dřevi, to tě pomůže. Aha. Trošku větram. Nějaký napětí. Jsi si tu můžeš dát dozadu? Co posun? Máš komfort. Pěkný barák měl. Ale v zimu. No ale ten malej retriever, ten by se ti líbil. Já jsem to viděl, no. Tak pobyl. No. Už takovej tříměsíční. Strašný balík. No. Já si takhle nezůstane. Jsem to přes to, přes králu. A to na tanku. Thank you.
Nekecáme se s lidmi. Hlavně je nuda. To už je vymýšlené. No ale ty jsi koupal mý boty, další jako... To se nic není moc společného, ne? To s čím? Už je potřebuješ, že? Ne. Jsme mohli dejchnout boty za 5 týdny, jsme tam boty. Když se jedno bude líbilo. No, ale líbilo. Tam už se byla koupila, ale prostě nevím. Ale jenom se. Pro nebe normální. To právě. Tak příjmení bude zvolené.
jazyka, že by se ti asi nelíbilo. Připravil, jako víš. A to se tam může pak přidat třetí úroveň jízdy. Ne, to by se koupil rovnou. Jo, takhle. No to ne, pak budeme mít dvě holky a co s tím? Já jsem přemýšlel spíš, že bych koupil jednu od někoho a druhou od někoho, aby byly nepříbuzenské, když tak víš. Budeme neměli, kdyby náhodou byly děti dementy. No to ne, pak budeme mít dvě holky a já ti povolil na tři žalvy úplně zbytečně. Bych ti uplácela jedině na kluka, že jo? Tak kluk bude stejně jako, to bych se nebál. No, tak to nevíš. No, tak ti dám jinou možnost za Elu. Agáta je jasná, já jsem teda prosazuju Elu, protože Ela se mi líbí. Ale to byl jsem musel. Já vím, no ale to by už se moc nelíbila, mně se líbí. Myslím si, že, ne, tak tam se to líbí, ale myslím si, že jich je strašně moc a je to prudce neoriginální. Víš? Že L je prostě tři zadečky. Zabudu se prezident. Jo, takže to spíš proto, že bych chtěla, aby měly ty jména trošku neobvyklejší, ale zase zároveň jakoby normální. Někdo nebyl, aby
blbě si ještě, jak si někdo může se teď jenom najít blbě, ty vole, to nechápu. Tak jsem ráda, že nebudeme mít tady. Hmm. Jaký to tady mizí. Kdyby, jaký by tady byly lidi. Hmm. A ta silnice je tady, teda jako... Můžu jsme někdo se dokonit, ty? To ano. Tady, viď? Tady. No asi bychom, se by tady bylo zrovna asi by tady už někdo. Tak právě, to jsou stole starý baráky. A jak říkal tvůj táta, když chceš teda něčeho investovat, tak když je to do té nové stavby. Asi nemají tu, viď? Mm-mm. To je jenom obličej, nejví se. Thank you.
tapa zimu v gumy? Třeba na ní jezdí celoročně. Tak už tapa. Mají Newfinu na tom, na Mica. Kde? Free Wi-Fi. Jo. To byla medí. Tu se necháme realizovat a že tomu, aby nám vyrobil jesličky pro želvy na slámu. Maslo na chlap na slámu. No řekni, že musí být ale nízký. Jesličky. Tak a pojď se střídal nic, co zase jist.
nebo jede rovně, neodbočuje. On kam je odbočovací pruh, kam jede rovně, že jo. No, to by bylo asi. Teďka nedržel. Já tím. Takže pořídit tam tajem z toho vlaku.
máš satelit. Já nevím, možná mý.
vážit cca 40 kg. To sklo. Bude tam 10 litrů toho kokosového vlákna, nějaká voda tam lehkost bude, nějaký šutry, slek. Váží 40 kg prázdný teda. No, ale to sklo.
je stalo na tu kuzení.